Milí přátelé, tady je Vítek a Mína, šťastnilidé.cz a je tady léto a my relaxujeme. Ano, vypravili jsme se do botanické zahrady v Praze v Troji. No, zatím to tady vypadá na těch lehátkách jako u moře a možná i nějaké mořské rostliny a skalničky tady také nalezneme. A je to tady opravdu nádherné a my se těšíme, co tady uvidíme. A vy, kteří nás znáte, tak o nás víte, že máme rádi zahrady, takže zahrada byla výborná volba. A my jsme se dočetli, že tady mají krásné bambusy a jiné trávy a to nás zajímá. Pak nás zajímají medonosné rostliny, protože si chceme pořídit včeličky a také tady prý mají žáby a mokřady. Takže to jsou asi tři věci, na které se těšíme. Pak tady mají nádherné stromy. Hned tady za námi uvidíte liliodendron. A tamhle nějaký klobásovec před námi a spousta nádherných, krásných stromů, takže my se těšíme a když tady bude něco zajímavého, tak vám to ukážeme. Já se teda nejvíc těším na žáby, jestli tady nějaký budou. Jo, takže chvilku si odpočineme a pak už nastartujeme prohlídku. A také se těšíme na skleník Fata Morgana, který je prý obrovský, jeden z největších tady v Čechách, možná i v Evropě. Mají tam krásné tropické motýly a rybky a vodopády. A samozřejmě také rostliny, když jsme botanické. Takže přátelé, jdeme se kochat přírodou a rostlinami. A to, co nás zajímá, to jsou vzrostlé bambusy, protože my pěstujeme bambusy, teprve s nimi začínáme. Tak se jdeme podívat, jak vypadají bambusy někoho, kdo už je pěstuje několik let. Tak Vítečku, co tomu říkáš? Říkám tomu, že tady mají pěkný český názvy a Philostachys praecox je listoklasec raný. Jo, ty jsi sdělaný. Ne, tam to je napsaný. Aha. A mně se líbí, jak to mají hezky česky. Tak bambusy jsou tady opravdu nádherné. Škoda, že tu není nějaký zahradník, kterého bychom se zeptali, jak s těmi bambusy tady pracují, že mají opravdu takové krásné vzrostle. Víteček se nám tady ztratil v bambusovém háji, jdeme ho hledat. To je krása, miláčku, to by se mi líbilo mít doma. Mohli bychom si to udělat u potůčku. Koukněte se na to. Cedulka tady možná někde je, ale tady, asi bude někde tady zarostlá. Tak přátelé, to, co jsem tady objevila, tak to mě těší, protože mají tady Philostachys aureosilkata a to je bambusíček, který má vedova na zahradě taky. Tak jsem zvědavá, jestli nám doroste jednou do takovýhle rozměrů. Tak tomu říkám bambusový háj. Přátelé, miluju vodu a tohle bych si opravdu přála mít doma, to je nádhera. Vítečko, objevil jsi nějaké bambusy, které ti zaujaly? A my už se těšíme na tropické motýly do skleníku Fata Morgana, ale tady venku je taky nádherně a čeští motýly jsou také krásní. Podívejte se na to. A přátelé, jsme tady u jezírka a to je opravdu balzámek. Míno, a co říkáš tomuhle? Jo, Vítečku, tak to je nádhera. Pěkný bývák, co? Tak to je nádhera. Jo, tak to je opravdu romantické. Milí přátelé, kdy nás sledujete, tak víte, že pěstujeme na zahradě vrby. Mm-hmm. A takovouhle stavbičku, tak to bychom si nechali líbit. Možná se i dočkáme i něco takového u nás postavíme. Tak počkejte, až prutník vyroste. A teď vám ukážeme krásnou břízu. Já miluju břízy, ale toto je opravdu raritka. Toto je bříza papírová. Tady se píše, že je to typický strom Spojených států a Kanady. A jeho dřevo obsahuje hořlavé pryskyřice a dehet. Kůru prý používali původní obyvatelé ke krytí obydlí, k výrobě nádob a také s ní potahovali kánoe. A nezanedbatelnou roli hrála bříza prý v indiánském léčitelství, například při kožních onemocněních.
Kůru také používali při léčbě zlomenin a brzy na jaře ze stromu získávali sirup podobný javorovému. Listy se používají i na výrobu vlasového šampónu. Dřevo je pevné, tvrdé, lehké a elastické a užívá se v soustružnictví. No přátelé, tak toto je úplně všestranný strom a navíc je ten strom úplně nádherný, což je také nezanedbatelné, že? My jsme se hned u vchodu ptali pána, který tam prodával rostliny, co tady mají za zajímavost, co bychom si třeba mohli i koupit. A pán nás hned upozornil na strom, o kterém říká, no ten zaručeně nepřehlédnete. Hned tady kousek za vchodem, rozlížejte se a určitě na něj narazíte. A podívejte se, přátelé, tak toto opravdu k přehlédnutí není. Tento stromeček je araucária. A možná takovou araucárii znáte, která se prodává v zahradnictví, v květinářství, ale tahle araucária je úplně jiná. To je originál, taková je pichlavá, ale jehličky to nejsou. To prý přežilo i dinosaury, nebo to snad je z dob dinosaurů 150 milionů let, se tady píše, že žije takový strom. Tak to je opravdu nádherné, krásný. Podívejte se, přátelé, co jsme tu nalezli. Leštěná skamenělá dřeva. Tak toto není geopark. Toto jsou opravdu kusy dřev, které prý pocházejí právě z těchto araukárií. Krásný materiál. Dřevo je dřevo. Vypadá jako kámen, ale opravdu je to dřevo. Tady je ještě další výstavka takových dřev. Vítečku, pojď se podívat. Čarodějník od jedle. Ten bude asi jaký skamenělý. Milí přátelé, tyhle levandule jsou opravdu nádherné. My máme doma jenom takové malinkaté, ale koukněte. Tady jsou obrovské, táhne se to až tamhle do dálky, jsou různých barev. A víte, čeho koukně, tady nějaký krásný motýl. Podívejte se, jsou tam čmeláčci, tady to bzučí. Tady to vypadá, motýl, že jsme v oddělení motýlokvětých květin. Podívejte se těch čmeláků. Jo, a další levandule. A to jsou různé druhy. Krása. A pak tady máme jednoho čmeláka, který je tak těžký, že neumí lítat, ale on o tom neví. A tak lítá. Jo. Že jo. Míno, tady jsou nějaké zelené kuličky. Ocitáme se totiž na vinici a přátelé, to je nádhera, tady je výhled. Odsaď už to vypadá výborně, ale počkejte, až slezeme tam dolů. Tam se táhnou vinice široko daleko. Jsou tam překrásné vyhlídky, kameny. No prostě krása, nádherný relax. Tak milí přátelé, my jsme prošli Středomoří, na vinice se ještě teprve těšíme a teď si tady procházíme a míříme do japonské zahrady. A teď mě tady zaujaly tyto záhonky, podívejte se, toto se těším, že až nám vyrostou vrbové proutky, tak něco podobného si doma také pořídíme a že nám to tam poroste doma v takových krásných záhoncích. A možná si zasadíme i k doule a poroste nám takový krásný kdoulovec. Nebo kdouloň? A ta kdouloň je to kdouloň obecná. Krásný zrostlý stromeček, pod kterým si můžete odpočinout a také dává chutné plody. Najdeme takový plod a já vám ho ukážu. Pojďte se podívat. A vidíte. Vypadá to jako hruštička, taková chlupata.
Jo, krása. No, škoda, že jsme v botanické zahradě, bych ochutnala, ale nemůžu, neochutnám. Ale když si takový stromeček vypěstujeme, možná pak doma ochutnáme. A zase ta vříza. Přátelé, to je nádhera. Podívejme se na to. Krásná bílá vříza z Asie. Majestát. Podíváme se, co dělá víteček. A milí přátelé, právě vstupujeme do japonské zahrady. Jeden Japonec už nás tady čeká v bráně. Takže, pane Shimisako, prosím vás, řekl byste nám, co to tady vlastně vidíme? Přesně jak říkal pan Shimisako, říkal, že to tu je pěkné, že to tu vypadá jako u nich doma. Opravdu nádhera, meditativní zážitek, krása. V japonské zahradě mají krásnou bambusovou fontánku. A jak to tak vypadá, tak bambusy jsou tu všude přítomné, jednak v rostoucí podobě a jednak i v podobě stavení. Tady ten altánek vypadá, že je vybudovaný celý z bambusu. Jo, přátelé, tak to je nádhera. Dívejte na tu krásnou konstrukci. Ošu šidare, javor dlanitolistý. A opravdu, má to listy jako dlaň. a další javory. Podívejte se, přátelé, to jsou tak krásné stromy. A tady to vypadá v té japonské zahradě na sbírku javorů. Nacházíme tady další a další krásné javory. A toto, přátelé, je koto. Hime. A krásný javor červený, jo. A tento krásný droboučký javůrek, javor babito. A javor ryusu. Vypadá to, že javory si Japonci zamilovali. Zde vidíte javor ve formě bonsaiky. A nejen javor, dokonce i jasan. A právě se nacházíme před skleníkem Fata Morgana. A je to jeden z největších skleníků v Čechách, ne-li přímo ten největší. A těšíme se, co uvnitř uvidíme. Nejprve trošku pozápasíme z turnikety. Přiložíme čipovou kartu. A už jsme tady. A vstupujeme do podzemí. Thank you.
Tak tady se ocitáme v podzemí, kde můžete pozorovat krásné tropické rybky. Jsou tady obrovská akvária a tam to, přátelé, žije. Je to nádhera. To je nahoře jezírko, no, a my se na to můžeme dívat takhle ze spoda. A teď se tady ocitáme v další části tropického skleníku a hned na první pocit nám tady stoupla vlhkost vzduchu a je to tady krásné, ale jak toto udržují, to musí být nějaký samoudržující systém. To se tam nahoře okopávat asi dost dobře nedá. Přátelé, už jsem na to přišla. Tady jsou jezírka, v kterých plavou ty rybičky. A my se na ty jezírka můžeme dívat ze spoda. To je tam, co jsme zrovna před chvílí byli. No tak to je teda vyřešené opravdu šalamoucky, že? Přátelé, tady jsou motýlci, podívejte se na ně. Akorát, že než se nadějete, tak jsou zase fuč. A milí přátelé, my jsme tady v tropickém skleníku a toto nejsou lítající motýly, toto je lítající květina, ale motýly si tady na nás každou chvíli sednou taky. A oni tady mají dokonce kukly a ty motýly si tady sami pěstují, pojďte se podívat. Nevím, jestli to zatím sklem uvidíte, ale ty larvy těch motýlů tady mají zavěšené. To zelené, to nejsou listy, ale to jsou opravdu tropiční motýlci. Myslíš kukly, Míno? Kukly. Myslím kukly. Milí přátelé, my jsme z tropických skleníků tu prošli severní částí, kde jsou mokřady, hledali jsme tam žáby, mají tam krásné masožravé rostlinky a pak jsme šli přes prérie severní. Takže jsme byli na poušti, viděli jsme tam kaktusy, palmy a různé další rostlinky. Potom jsme byli v lesíčku, tam to bylo nádherné, byly tam krásné hajní květinky a nádherné prostranství les, kde byly dendrofony a jak jsme měli ty kamenné zvonkohry? Takové zvonkohry, kamenofony, filofony, nebo jak tomu říkali. No a teď se ocitáme ve vinici a to už je poslední destinace, prošli jsme tu zahradu úplně celou. Začali jsme ve 12 hodin, teď je asi 5 hodin odpoledne a už teda skoro nemůžeme a ještě jsme ani všechno neviděli. Já už to mám plný kecky. To víš, jo, ty kecko. Takže my si ještě prohlédneme vinice a pak půjdeme třeba do postele nebo zase někam příště do nějakého lesa. Nebo něco, viď. Tak, takže milí přátelé, loučíme se s vámi, to byl náš výlet do botanické zahrady v Praze a třeba zase někam pojedeme, takže si dejte odběr, my se těšíme na shledanou s vámi. Ahoj!